je nejlepším agentem, rafinovaně maskovaný, a taky proslulým svůdcem. To je fešák. Jeho důležitou misi? Vy čtyřici posíláme zásadně jenom do pasti. Ovšem neustále komplikuje. Prosím vás, ne. Zmatený pan účetní. A co ty mikrofony? Rušička. Konec agenta V4C prostřednictvím psa pana Fousky. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.